se pojďme vrhnout na druhé představení, což je pokračování ságy z předešlého roku. A jedná se o to, že po naprosto otřesném výstupu Čeňka a Haralda ve skorumpovaném díle AŽ kvízu minulý rok se Čeněk rozhodl, že celou situaci jeho neférové prohry objasní v dnešním díle vašeho oblíbeného seriálu Pošta pro tebe. Dámy a pánové, usaďte se u televizních obrazovek a užijte si další díl. Vážení diváci, zdravím také vás u televizních obrazovek. Je tu další díl Pošty pro tebe. Je to příběh dvou přátel, kteří se setkávají po pořadu AZ Quiz. A pan Čeněk chce pozvat pana Haralda přímo k nám do studia. Přivítejte Čeňka Volanta. Dobrý den. Děkuju. Tak klidně tady položte. Se posadit. Pane Čeňku, posaďte se. Ten mikrofon, pane Čeňku, do toho musíte mluvit. Pane Čeňku. Mluvte prosím vás do mikrofonu. Pane Čeňku, koho jste pozval a řekněte nám proč? A proč? Pane Čeňku, potřebujete vědět kvůli divákům. Koho jste si pozval? No jo, Haralda přece. Pane Haralda, a kde jste se spolu seznámili? Vážit kvízu. Přece. A vy jste spolu, jak určitě všichni ví, tak jste spolu soutěžili? Ano. A potom jste se nějak kamarádili dál? Ano. A šli jste potom někam spolu, nebo měli jste... My jsme, jsme spolu šli na kakao. Představce. Vy jste Do automatu. Vy jste šli... Do kelímku. Za peníze. To je zajímavé. Ano. Já vím. Prosím vás, řekněte nám, co se mezi váma stalo s panem Haraldem? No tak my jsme první byli strašně šťastní. My jsme jezdili v Trabantu a lovili jsme ropuchy. A potom mě dávali k žábám. My se pářili. Zajímavé. On mi nechtěl půjčit broučky. Jaké broučky? On v AŽ kvízu, Ano. on to vyhrál. Neprávem. Proč si myslíte, že neprávem? Protože prostě proto. Taky zajímavé. A vyhrál broučky a nechtěl mě půjčit. Myslíte knihu Broučci? Prosím? Myslíte knihu Broučci? Ano, možná. Pane Čeňku, kolik vám je let? Ne! Teda ano! Nevím, jestli tato konverzace má nějaký smysl s váma. Myslím, že se půjdeme podívat na video, které natočil pošťák Ondra a byl se za panem Haraldem podívat, tak uvidíme, jak to dopadlo. Třeba nám ho pustí. Tak právě se nacházíme v Kopanicích u Gonzálu a hledáme bydliště pana Haralda Palecka. Jestli já mohl poradit? Dobrý den, já jsem pošťák Ondra z Pošty pro tebe a měl bych na vás pár dotazů. Máte čas? Jste určitě myslí, že ano. Nevíte, kde by tady někde poblíž měl bydlet Harald Paleta? Nevíte kde? Cože? Ale... Ano, nevíte, kde tady bydlí Harald Paleta? Jakože Hans? Hans Zimmer? Harald Paleta? Ano? Ano, vím, on bydlí tam někde.
Tam někde? Ano, tam. Jakože tím směrem. Ano, ano. Tam na té věžičce, tam věžička. Za ní. Ne, tam. Jak v tomto domě. Ano. Tak tady. Ano, Ano. ano. Děkuji moc, musím pomáhat. Ano. A teďko vysvětlím. Monek asi nefunguje. Jdeme dál. Stále hledáme pana Paletu, zajímavé výstupy. Dobrý den, jsem pošťák Ondra z Pošty pro tebe a mám na vás dotaz. Jmenujete se pan Herald Paleta? Vaše jméno je Herald Paleta? Ne, nejsem Herald Paleta. Nějaký Ne. Ano, jsem Herald Paleta, ano. To je úžasné. A mám na vás klíčový dotaz. Pozorně poslouchejte. Jak se jmenoval váš strýc za Svobodna? Můj strýc. Váš strýc, ano. Bacha, za Svobodna. Za jakého Svobodna? Můj strýc. Ano, váš strýc. Kdy? No za Svobodna, dokud se neprovdal. Můj strýc. Ano, váš strýc. Jsem Svobodna. Ano. A dál? Simon. Tímto vás zvu do studia České televize, 29.11., kdy se na vás bude čít Esterka a váš starý známý, nějaký přítel, když se vás ozval. Máte tuto nabídku? Ne. Ano. Skvěle, budeme si na vás těšit. Tak pane Čeňku, jak se vám líbilo video? Pane Čeňku. Jak se vám líbilo video? Jaké video? S pošťákem Ondřejem. Myslíte, že pan Herald dojede? Ne, pan Herald. Pan Herald, pozval jste si ho. No jo. Myslíte, že přijede? Ano. Tak pošťáku Ondřeji, jak to vypadá? Přijel pan Herald Paleta? No, já to nebudu natahovat. Myslíš, že pan Herald Paleta přijel? Tak ve videu říkal, že přijede, tak myslím, že by mohl přijet. No já říkám, nebudu to natahovat, pan Herald nepřijel. Přijel. Tak Přivítejte pana Heralda Paletu! tak pane Heralde, posaďte se u nás. Tady máte. Posaďte se u nás. Nebudu sedět. Jaká byla cesta, pane Heralde? Jaká cesta? No z Kopanic u Bruntálu k nám do Prahy do studia. Já jsem v Praze. Ano, jste v Praze? Na vlaku psali, že Ostrava. Jste asi sedl do špatného vlaku. Protože oni mi nechtěli dát tu chodcovskou průkazku. A já mám už moc roku a jsem sloužil ve 2 válkách. A nechtěli mi dát průkazku, tak jsem přijel. Pane Heralde, kdo si myslíte, že si vás mohou pozvat? Čeněk, Zajímavé, jak jste na to přišel? já uvidím. Já jsem hloukáčů tam, vidíte? Ano, no, vidím. Prosím vás, posaďte si u nás. Já nebudu sedět. Já mám právo stát. Pane Heralde, když už víte, A kdy se to tu bude točit? právě natáčíme. Co?
To poštu pro tebe. Pro mě. Ano, pro vás. A od koho? To teď nebudeme řešit, panečky. Prosím nás, posaďte se, pane Heralde. Dobře, tak budeme stát. Když už teda víte, že si vás pozval pan Čeněk, co se mezi váma stalo? Tak my jsme si první trošku užívali. My jsme měli takovou dovolenou. Měli na louku za Bruntál a jsme lovili ropuchy. A pak on mi poslal neformální dopis. Co bylo v tom dopise? Že bych chtěl půjčit broučky. Půjčit broučky, které jste vyhrál z AŽ Quizu. A že si to já jsem vyhrál. To vám gratuluju. Ano, děkuji. A co jste mu na ten dopis odepsal? Já jsem mu ani tak neodepsal, protože bydlí hned vedle. Tak jsem mu zakřičel, že broučky jsou moji. A co se Já stalo? si z nich čtu každý večer kapitolku. A pane Herale, co se stalo potom? Pak on mi poslal dopis, že mi zapálí stodolu. Že vám zapálí stodolu. Ano, že mi zapálí stodolu. To nám pan Čeněk neříkal. Ale tak trošku mimo. A skončme, že mi prý zapálí. Mám na vás takový klíčový dotaz. Chcete se s panem Čeňkem vidět, nebo nechcete? Ne, já ho vidím každý den. Tak nechám, když jste tady. Já jsem špatně vystoupil. I tak se vás musím zeptat, jestli chcete odstranit stěnu. Kde? Tuhle stěnu. To není stěna. To jsou 2 stoly. Vy to nepoznáte. I přesto se tady dělá, že se odstraní stěna nebo neodstraní, tím pádem, jestli se chcete s panem Čeňkem, On spí. jestli se s ním chcete střetnout nebo nechcete. Pane Já jsem Čeňku, si myslel, že spí a nespí. chcete tedy odstranit stěnu nebo ne? Tak ano. Tak prosím, aby byla odstraněna stěna. Jaká stěna? Ne! Pojďte za panem Čeňkem. Já tě zabiju, zájde! Bohužel i někdy takto to končí. To je od nás všechno. Doufám, že příští pošta bude mnohem lepší. Děkujeme. Ještě pro vás máme takové video z nepodařeným záběru, které by se vám možná mohlo líbit. jsem se naspal. Tak já tady hodně už je fakt zima, no. Dobrý den, jmenuji se pan Herald Paleta. Je vaše jméno Herald Paleta? Je vaše jméno Herald Paleta? Ne, já nejsem Herald Paleta, ne. Ano, jsem, ano! Já to jsem si popsal.
Děkuji.